Vždycky, když jsem sám doma, tak mám jeden velký problém. Nevím, co si mám zatraceně dát k jídlu. A něco velkého vařit se mi opravdu fakt nechce. Ale dneska lidi, to je jednoduchý jak sviň. Protože dneska budem dělat pizzu. Vítejte lidi u novýho videjka. Dneska tady máme hru, která se jmenuje I Want Pizza. V této hře se budeme snažit udělat tu nejlepší pizzu a potom je asi nejspíš i prodat. Protože tady máme asi nejspíš pořádnou pizzerku, jo? A prostě se snažíme vytvořit tu nejlepší picošku. Jako já jsem mega zvědavý na to dneska vytvoříme, protože já věřím tomu, že to bude vypadat jako na jednu stranu dobře, ale možná na druhou stranu třeba spíš špatně. Pokud se vám bude líbit, můžete samozřejmě dělat like jako vždycky. Doufám, že se vám ta hra bude líbit. Mrkni se, tak najdeš v popisku videjka, mrkni se na něj. A my už se do toho instantně vrhnout. Hned na začátek si říkám, pojďme si vytvořit nějaký logo, který bychom asi jako měli mít jako prostě klasická pizzerie. Vidím to asi tak, že bychom tam mohli dát i tohleto, jakože fast delivery, já se můžu dokonce i něco nakreslit, ježišmarja. A nebo takováhle pizza, takový to krásný logo. To se mi celkem líbí. Samozřejmě si tam musím dát něco pod to. Počkej, to není pod to, to je jako, že čím můžeme kreslit. Kámo, já neumím kreslit. Prostě Ventova pizza? To by šlo. Jenže já to můžu uložit jenom za reklamu, to si děláš legraci zase. Tak pojedeme prostě bez loga, no co se dá v tu chvíli jakože jinýho dělat, no. Vidím to teda jednoduše, vrhneme se na to, dáme tap to start a pojďme sebrat všechno těsto. Tady to těsto samozřejmě musíme uplácat, aby to bylo prostě dokonalá placka. No a samozřejmě dáme si krustu nějakou velkou, jasně, dáme tam samozřejmě i takovýhle, jakoby nějaký ten ketchup, tady dáme sejra, teď to upečem. Kámo, myslím si, že jsme udělali velmi chutné pici. Samozřejmě ty pici musíme teda donést teda k našim zákazníkům, abychom dostali teda peníze. Nevím teda jako vůbec nic se teda jako neděje, takže teda v tuto chvíli teda jako vůbec nechápu. Tak to zkusíme dát teda nějakému jinému zákazníkovi. Taky se nic neděje, hej kámo, dohaj, tak co teda bude? Reálně přijde, že tu pizzu nikdo nechce, tak to dáme teda na delivery, prostě aspoň teda jako z tohohle získáme nějaký prachy. No a kolik získám peněz? No, hele, získali jsme 32, to je docela dobrý. Ono je možný, že ty zákazníci taky byli jenom za reklamu, takže to je jako fakt jako docela dost takový jako otravný, že všechno je ve finále tady za reklamu, tyjo, to nechceš. My jsme uděláme teda samozřejmě tu tenkou krustu, to mám jako já asi jako nejradši s makinou, když je tenká krusta. Pojďme tam teda dát nějaký ten sejra, jasně, tady máme zase něco. A pojďme to upéct, ty krásy, vypadá to velmi pěkně. Teď si myslím, že dostaneme daleko víc peněz než předtím. Ale zkusíme zákazníka, jasně, počkejte za... Jo, aha, já do toho zainvestuju a já si potom jakoby tam udělám asi nejspíš stolek. Chápu to dobře asi. Dobře, pojďme teda dát tu pizzu samozřejmě dát sem. Samozřejmě jsme dostali nějaký peníze, který si já tady můžu takhle hezky sebrat. Mám 160 dolarů, chápu to dobře? Ne, ještě asi ne. Jsem se sebral ty peníze a teďko zjistíme, kolik jsme teda získali schválně. Kámo, 170, 160, nice. To je to, jak jsem říkal, máme 160 dolů, je to paráda. Dokonce i v shopu si už můžeme koupit nějaký nový ingredience a podobně, ale to uděláme asi až potom. Jdeme pokračovat dál, sebereme samozřejmě zase všechno těsto, já jsem hlavně zvědavý, jaká picoška teďko bude. Teď dáme tlusté okraje, jo. Tady dáme tohle, rovnou to teda můžu rovnou i prodat, takže to je celkem docela cool, že jsme teda rovnou vydělali nějaký peníze hned na začátku. Samozřejmě dáme tam nějaký věci, ano, teď to samozřejmě upečem a teďko sakra, co je tohleto? Ještě takhle, že se do prostředka dá ta věcička. Tahu tu věc, by the way, jsem nikdy o tě moc extra nepochopil, co to sakra je, jo. Můžete mi ještě tak do komentářů napsat, co to znamená. Já třeba nevím, k čemu to nikdy o tě bylo. Hele, já to vidím na to, že samozřejmě teda koupíme teda nějaký ten stolek, ano, a prostě už tam máme ženskou, která si koupila pizzu, takže skvělý. A za těch 160 bychom teda rovnou teda mohli investovat tady do dalšího stolku, který bohužel v tuto chvíli mít nebudem, ale třeba jednou v budoucnu to dáme. Další pizzu teda necháme teda samozřejmě mě rozvést, jako tady do toho delivery. No a v tuto chvíli jsem teda viděl jenom 70 dolarů, což teda ne, že ne, já jsem teda čekal, že bude teda víc, no ale nevadí. V tuto chvíli s tím asi jako reálně už asi jako neuděláme nic. No hele, máme tady další těstíčko, ano, děkuji, další sos, ano, další těstíčko, jasně, dáme to tam, dáme si tam samozřejmě tyhle ty puntíky, já jak to mám vysvětlit. Další těstíčko jsme sebrali, můžeme to udělat teda do srdíčka, pojďme teda do srdíčka, teď tam dáme samozřejmě nějaký další věcičky a ano, já bych to dělal na to, že to teda upečem, než že bychom tam teda dali tu věc, že jo. OK, dáme srdíčko teda tady k tomu stolu a já bych to viděl na to, že tady to teda prodáme. A doufám, že teda získáme nějaký dodateční peníze, 63 dolarů. O, jako mohlo by to být víc, no, co se dá dělat. Takže spíš si dáme podat teda, kolik jsme ve finále vydělali, no, jenom těch 63, což je fakt jako málo. A je co v bistru, koukám, že můžeme upgradeovat, jak to teda vypadá. Takže počkej, co tady můžu udělat? Nevím, vůbec se rádi, nevím, takže pojďme spíš udělat ty pici, jo, ať máme prostě další peníze. Ježišmarja, tady máme jako další
další picošky, které jsou takový dle úplně totálně, ježiši. Kámo, to je úplně totálně šílený. Dej tam tyhle ty věcičky, ano, děkuju, dej ti tam rovnou další tohleto. A jo, hele, pojďme to teda upéc. Nádhera. Teďko se to ještě nějak změní, získáme zase další peníze, dají se tam ještě tyhle ty věcičky. Ty kráso, teda ne, že ne. Teďko si myslím, že jsme viděli jeho extrémní peníze. No, hodíme to teda samozřejmě do toho delivery a uvidíme, kolik jsme teda vydělali. Schválně, kolik tam bude. Máme 349. Ale já to investuju tady ještě do toho dalšího customera, do toho dalšího zákazníka, ale hlavně teďko lidi budeme mít teda úplně totálně šílený peníze. Týká se, vidíte, kam jsou, až jsme se dostali, to je šílený. A odemkla se nám teda nová pizza, která je samozřejmě jenom za reklamu, takže zase nic nebude. No jsme v shopu bychom teda mohli konečně koupit nějaký ty upgradičky, ale no teda koukám, pláty, ty jsou teda jako za reklamy, to dávat nebudem. No a pak tady máme teda samozřejmě věci, které jsou teda docela drahý, jo, plus 3%, 6%, 9%, 12%. Kupovat to v tu chvíli zatím asi jako nebudem, protože já to spíš potom vidím na to, že teda právě koupíme ten stůl v tom bistru. No a potom se teda ještě tak můžeme teda potom podívat na nějaký ty další věci. Hele, počkej, free, nevím, co to bylo. Můžeme se prostě potom podívat na nějaký jako další věci, co bychom ještě tak potom mohli koupit a já věřím, že to dopadne dobře. Hele, hard crust, takže máme teďko ze všeho srdíčka, což na jednu stranu docela fajn. Ano, teďko jsme to zase nechali předělat a teď to samozřejmě upečem. No a dáme tam tyhle ty věcičky hezky do prostředka a je to vyřešený. Hele, takže šup jedno, tady dáme teda dalšího toho zákazníka, další picoška. No a samozřejmě prodáme tady ty další picošky, kam mám tak strašně chutnat tu pizzu, já si ji fakt dneska musím dát. Když tak mi lidi můžete napsat do komentářů, jestli jste dneska měli taky pizzu, jo? Napište mi to tam. Tak kolik jsme vydělali? 196 dolarů jenom? No, ne, víc. Sice je to méně než minule, ale 302 dolarů je taky fakt paráda. Máme teďko 498, je to velká škoda, mohli jsme už mít teda další upgrade, mohli jsme si koupit novou pizzu, ale co se dá dělat? No, jako v tuto chvíli s tím nic neudělám. Potřebujeme ještě vydělat další peníze, abychom teda ještě další picošku měli. Skvělý, takže tohle bychom teda měli, teďko necháváme teda ještě pizzu předělat, jasně, tady dáme free, protože to jsem asi neměl dělat, on vždycky dá jako strhne peníze, mně přijde. No hele, pojďme to upéct, úplně na pohodu, jasně, tady si by upeklo těsto, ty kráso. Dáme tam teda do prostředka ještě tyhle ty věcičky, no a je to pořešený, já si myslím, že jako máme docela dost peněz vydělaných. Seberem teda všechny peníze, mám teda 546 dolarů, tak já to vidím na to, že teda koupíme právě novou pizzu. Jak jsme teďko viděli, 79? Jak to, že jen tak málo? No vidím teda to, že teda koupíme tu novou pizzu, o který jsem teda mluvil. Máme teda i dokonce 600, takže bych to viděl na to, že koupíme tu 6% tady tuhle tu, buy, ano, a ten nám dá prostě plus 6% bonus cash, to je velmi dobré, ale jakože nemáme to určitě jistý, kdy jako by se ta pizza tam jako ukáže, no, prostě jako já už to opět vidím, že to bude prostě hrozně dlouho trvat, než se nám tam ukáže. Pojďme pokračovat samozřejmě dál, hele, necháme si teďku udělat teda pizzu, jasně, dáme tam teda tohleto, aby se nám to teda takhle hezky ještě předělalo. A hezky, ať se to upeče. Do prostředka se nám dá zase tady ta věcička. No a já jsem úplně totálně spokojený, protože máme hrozných peněz. Nevím, jestli se mi tam teda nějaká ta pizza dala, ta speciální, ta epická, ale tak jako co se s tím dá dělat, že jo. Hlavní je, že jsme teda vydělali nějaký pořádný cash 360 dolarů. Pro mě si myslím, že možná to je high score. Yes! Takže velmi, velmi dobré. Kolik máme peněz? 389, takže to ještě nic nemůžeme. No, ještě kupovat nebudeme nic. Jak koukám, dokonce potom můžeme mít i donuty, hot dogy, wow, i burgery, tak to vypadá dobře. By mě docela dost zajímalo, jak by to potom vypadalo, kdybychom tady najednou zničili z pici, udělali burger, kámo, to by bylo fakt jako bizarní. No ale takhle to tady zase nechávám hezky krásně upec. Ještě si tady samozřejmě uděláme teda hard shape, ano, hard crust a jo, docela jako fajn. Máme tu celkem jako hezky pořešené a uděláme hezky zase srdíčkový den dneska. Kolik jsme viděli peněz? Schválně. OK, 222, to není zase tak hrozný, to je docela dobrý. Máme 611 dolarů. Já bych to teda viděl na to, že bychom teda samozřejmě mohli koupit něco tady do toho, ale. Já se říkám, možná tu houbičkovou, to by možná mohlo být dobrý, ne? To koupí a houbičkou pizzu, proč ne? Tak jo, jdem teda na to, schválně si ta houbičková pizza tady dneska ukáže v tomto ranu, já doufám, že jo. Protože já už teda sakra chci nějakou tu pizzu takhle prostě vidět, nějakou prostě speciální, ale čiž na to, já jsem si teprve až teďko všimnul lidi, my tu houbičkovou pizzu tam máme. Je to dobrý. Takže ji teďko hezky upečem. Já jsem zvědavý, jak to bude vypadat. O, velmi pěkně. Ještě se, ať se to upraví. Proč se to udělala salámová? VTF, já nechci salámovou pizzu. Já chtěl houbičkovou. Takže nemáme tu epickou, nebo epickou, tu rare pizzu. To mě docela dost vytáčí teda, no. Ale dobrý, já myslím, že máme dostat peněz 282 dolarů. A jako, jo, je to uspokojitelné. Žežma, máme tady nový level. OK, počkej, my teďko budeme teda dělat donaty, mi chci říct. My už děláme donaty. OK, tak to je novinka. To, předtím jsme teda ty donaty nedělali. Žežma, tady mám nějakého policajta, který mi to chce sebrat. Opovaž se, kámo. OK, teď jsme na ty donaty dávají nějaký bonusy. Teď budeme mít ještě nějakou další polevu, takže rychle, dodělej to a musíme to ufritovat.
Jinak ten donut není prostě ten správný lidi, jo. Ještě posejpka, jasně. Ty krása, $106, to je velmi pěkný. Hele, to se mi líbí, ale teda my v podstatě jako v tuto chvíli my skoro jedeme jako od začátku, jo. Protože předtím jsme měli pizzerku a teďko najednou máme donutárnu, což je takový docela dost napr. A já jako nechci donuty jako prostě k obědu lidi vysnat, jo. Já bych si jako nedal donut k obědu. Donut si maximálně dám k snídaní nebo k sváče, ale to je všechno. Takže bych to právě i viděl, že tady bychom to lidi dneska ukončili. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, hoďte like. No a napište mi do komentářů, jestli jste náhodou taky neměli, že jo, pizzu k obědu. Já bych si ji fakt na to nedal a možná si ji fakt asi udělám. Mějte se a zatím, čus.